sobotu 7. září se na hřišti v Olších uskutečnilo další mistrovské utkání, ve kterém fotbalisté Kaučuku Kralupy hostili fotbalový klub Králův dvůr. Naši hráli v červených dresech, hosté v bílomodrých. Soupeři přijeli na stadion v Olších jako favorité. Vedou tabulku s 9 body a měli 3 posily z Marily Příbram. Utkání mělo svižné tempo, domácí hráli s chutí a bez respektu s favorita. Hosté nevyužili své šance v 6. a 7. minutě. Byli to naopak domácí, kteří po dobře rozehraném trestném kopu skórovali a dostali se do vedení. Zasloužil se o to Josef Zima s číslem 9. Další hra měla dobrý spád, rychlé tempo a hosté se zoufale snažili vyrovnat. Chybělo jim ale přesnější zakončení. Obrana Kralup jim nedopřála klidu. Během 35. minuty měli 2 protiútoky domácí hráči, ale chyběla přesnější koncovka. Hosté také střelili několik tutovek vedle a tak poločas skončil 1-0. Ve druhém poločase nejprve skoroval Topor a zvýšil tak vedení našich na 2-0. Potom však Kralupům padly 2 nešťastné branky, čímž se podařilo hostům vyrovnat na 2-2. Příští zápas 21. září se hrají kralupští fotbalisté na domácím hřišti se Slavojí Koleč.